Nazdar, bazar lidi. Tak jak vidíte, tak jsem právě v Praze. A to poznáte podle uliček. Už jsem někde ve Vietnamu, v Thajsku, na Srí Lance, v Indii, jsem v Praze a všechny vás srdečně zdravím. A děkuju vám za to, že jste se mnou nacestovali těch tisíce kilometrů přes celý rok, jsem po roce zpět. Je to nádherný. A víte, já vám o tom ještě budu sdílet více věcí. Já se s vámi chci dneska v tomhle videu primárně podělit o jednu myšlenku, protože tady potkávám svoje přátelé, známé, lidi, které mám rád a kteří mi chyběli. A něco mi došlo. No, já jenom spolknu jablíčko, který jsem tady rozkousal. Víte, já jsem začal vzpomínat na dny a týdny a měsíce a roky, kdy jsem před 3 lety zhruba začal žít opravdu to, co cítím. To, co cítím. A možná i proto tady dneska před vámi sedím a vyprávím svůj příběh. Příběh poutníka, příběh cestovatele, protože to jsem měl vždycky napsáno ve hvězdách. A jak jsem sem dorazil zpět, tak jsem si uvědomil, když jsem poslouchal svoje přátelé a známí, jak my tady o sobě mluvíme a jak mluvíme o svých pocitech. A jeden můj kamarád, který je snad od svých 20 let v manželství, to znamená asi 20 let, teďka zhruba, prožívá velkou nejistotu, protože najednou se mu to rádoby drolí pod rukama a jeho manželka, jeho partnerka jde trošku jinakým směrem. A potkal jsem tady svého kamaráda, kterému je 21 let, a který mě pomáhal s knížkama teďka převážet. A prostě klučina, který má skvělý rodiče, který má svoji práci, má svůj byt, kde je. A má rádoby všechno, co může 21-letý člověk mít, ale říká mi v autě, hele, já vlastně nevím, co chci, já kam jdu a tak nějak jsem... A to jsou příběhy za příběhem, kdy vidím, jak lidé stále hledají odpovědi na své otázky. My se dost možná nacházíme v období velkých změn a velkých pozvánek od vesmíru k určitým přeměnám, k určitým transformacím, k určitým otevíráním srdcí. A já jsem, když jsem je poslouchal, tak jsem nabral pocitu, že oni, ať už to byl ten nebo ta, žijí v představě, že je to za něco, je to jako trest, je to něco nežádoucího, že to je něco špatného, něco, co bolí, co trýzní, co trhá, co mění, rozpadá, ničí. A já jim všem do jednoho říkám, podívej se, to není za něco, to není za trest, tohle všechno se děje pro něco, je to pozvánka. Pozvánka pro tebe, abys začal třeba více milovat. A to nejenom svět kolem sebe a lidi kolem sebe a zvířata a stromy, ale taky především sám sebe. A ne tou sobeckou láskou, která upřednostní svoje vlastní potřeby a tužby, ale tou primární láskou, která je spojená s radostí žít, s radostí být, s radostí dýchat, s radostí Rozumíte mi? A já vám chci dneska říct si krátce svůj příběh, protože možná jste četli můj článek
změna paradigmatu, jestli ne, tak jsem vám ho dal dolů pod toto video. A tam jsem napsal, jak probíhala ta moje proměna. Vy, co mě sledujete delší čas, tak víte, že jsem měl agenturu, že jsme dělali eventy, že jsem měl krásný prosklený z kanceláře v centru Prahy s výhledem na Pražský hrad, lalala. A žil jsem život takového toho týpka, který jezdil fárem. Měl všechno, co chtěl, mohl si to koupit, ale v zákulisí se uchlastával. A byl to egoista, byl to člověk, který nevěděl, jestli má vůbec nějaký přátelé, protože všechno bylo pofidérní. Žil jsem hodně v píše a v tom, že jsem pupek světa. A dneska to říkám s velkou pokorou a s poznáním. A myslím si, že je fajn se s vámi podělit o jednu věc. Když já jsem před těmi 3 lety začal cítit svoje srdce a začal jsem si dovolovat dělat více to, co jsem cítil, tak se najednou začaly pozvolna věci v mém životě měnit a já jsem tomu nerozuměl, protože všechno jsem měl nalinkovaný, věděl jsem, v kolik hodin mám být v kanceláři, kdy mám poradu s manažerem, kdy mám klienta, kdy děláme jakou kampaň. A najednou jsem prostě třeba cítil jenom vzít baťoch a jít se projít do parku. Nebo jsem cítil, že chci jenom ležet, nebo že nechci vůbec vstát z postele, nebo že si chci něco přečíst. A v tu chvíli, když se mi začal drolit ten svět, nebo já jsem ho začal rozkládat v tom svém energetickém poli, protože najednou už tam nemohlo zůstat to, co tam bylo, protože ten zdroj se začal měnit a obracet, tak to nebylo jednoduché. Nebylo to vůbec jednoduché. Já si vzpomínám, že jsem kolikrát třeba se probudil a vůbec jsem nevěděl, kam mířím, kam jdu. A tehdy jsem chodil po Praze s tím batohem, rozpustil jsem svoji firmu, přišel jsem do ní, řekl jsem, končíme. Já jsem vůbec nevěděl, proč to dělám. Já jsem vůbec nevěděl, co z toho vzejde. Já jsem vůbec nevěděl, co budu dělat zítra a zda budu mít na chleba. A přesto něco ve mně se dělo, co mi říkalo, i když to bolí, jdeš správnou cestou. A vzpomínám na momenty, kdy jsem odjel do Athén. A v Athénách jsem se probouzel v tom nejhorším hostelu. A s tím, že už nemá smysl žít. Že jsem se ztratil. Že co tady dělám? Proč jsem tady? Proč žiju? Jsem jenom jeden z 8-9 miliard lidí. A byly to velmi krušné chvíle. A víte, možná procházíte něčím podobným někteří z vás. Možná začínáte vnímat, že to, co tady je kolem nás, je jenom naším vlastním odrazem a že se nám už v tom nežije dobře. A že pokud se vám nežije dobře ve vaší rodině, dobře s vašimi přáteli, dobře sami se sebou, tak to není to, že to udělal ten svět kolem vás. To je pouze výsledek vašich vlastních představ o světě a to, co vy sami žijete a věříte v to, tak to je pouze odrazem. Abyste se pouze probudili a teďka na to koukáte a říkáte si wow. Wow. A já jsem tenkrát pociťoval velké množství nenávisti a zloby a hněvu a sebelítosti. A vevnitř v sobě jsem cítil, že pokud mám žít v souladu se svými pocity, tak se toho všeho musím vzdát. A to si nedovedete představit,
kolik práce mi to zabralo. Kolik práce mi dalo to třeba se tomu mému zaměstnanci nebo spolupracovníkovi dívat do očí, vědět, co udělal, i když jsem mu důvěřoval ty roky a věděl jsem, že mě bodl do zad, a dívat se mu do očí a říci mu, buď šťastný a dělej, co cítíš, a jdi svojí cestou. A ono to je takový, po celou tu dobu, jako bych měl na u jedné ruky démona a u jedné ruky anděla, kteří mě drželi za rameno a každý z nich mi napovídal. A já jsem přesto všechno cítil intuitivně, že nemůžu obviňovat svět kolem sebe, že nemůžu obviňovat druhé, že to, co můžu udělat, je to pustit. Nechat to jít. A přát vše dobré. Já dneska, když poslouchám spoustu lidí kolem sebe z České republiky a ze Slovenska, tak někdy nabírám pocitu, že cítíme někde uvnitř mnohokrát, že je před námi něco krásného, skvělého a že to naše srdce nás někam volá, ale nabídeme takového pocitu, jako bychom potřebovali opravit. Takže začínáme vyhledávat terapeuty, kouče, mentory, rádce, známé, s kterými chodíme na kafe a ptáme se jich, co mám dělat, co je tohleto, jo, jak mám žít. A zdá se mi, že pořád opravujeme něco v sobě, nebo alespoň tak, jak jsem poslouchal svoje přátele, že máme snahu jako rychle se vrátit do toho normálu. Jo, rychle se vrátit do normálu. Jenomže co to je normál? Co to je normál? A já před těmi třemi lety jsem udělal něco, co jsem zjistil posléze, že si moc lidí nedovolí. Já jsem se rozhodl být sám. Já jsem se rozhodl jít do samoty. Já jsem se rozhodl vydat se na cestu pochopení a toho, zda opravdu jsem to já, kdo žije ten život, a zda dokážu vnímat a být citlivý, tak abych dokázal chápat i druhé, a nejenom lidi, ale třeba i zvířata, přírodu, svět. A víte, mě tomu tehdy pomohlo, tenkrát, co mi pomáhalo, bylo se modlit. Prostě se modlit. A tehdy mi jeden známý poslal otčenáška, poslal mi modlitbu a já vzpomínám, že jsem se modlil každý den. A každý den, když mě bylo nejhůř, když mě bylo špatně, když jsem se cítil úplně na nic a byl jsem rozedraný a přemýšlel jsem hodně v temnotách a opravdu jsem myslel, že to tady skončím, tak já jsem prostě dal ty dlaně k sobě a pomodlil jsem se. A tohleto jsem dělal rok, dva. A během toho všeho jsem si psal deník. Každý den jsem si psal, co jsem udělal pro svoji duši, co jsem udělal pro svět kolem sebe, jaký dobrý skutek jsem udělal a tak dále. A dneska to jsou zhruba 3 roky. Kdy cítím asi poprvé, že podívejte, vidíte to, jak ty pozvánky z vesmíru chodí a jak všechno kolem se mění, jak všechno kolem se odehrává, to je síla, že?
a to jen takhle jdete ulicí a prostě najednou to je před vámi jako obrovská hra, jako obrovská skutečnost, jako něco nádherného, co my už bereme jako samozřejmé, ale není to samozřejmé. A až dneska, po 3 letech, vím, že to, co jsem dělal v té době, když se děly ty změny kolem mě a ve mně, bylo to, že jsem se pokal. Že to bylo prostě pokání. Jednoduchá věc, kterou zná lidstvo už několik staletí. A cesta pokání. Cesta toho, že kleknete a zvědomíte to, že jsme tady správně na tom světě a že to je dar, že to není prokletí a že to všechno, co se nám děje, jsou určité příležitosti a šance od vesmíru. Že to nejsou tresty. Že to není trest za něco. Že to je cesta, kterou nás to vyšší vědomí vede, abychom se zbavili pýchy nad tím, že máme kontrolu, že máme plnou moc a že nás to vede do poznání a do pochopení, do učení se. A my se přesto všechno snažíme zuby nechty držet něčeho v našich představách, čemu říkáme jistota, čemu říkáme pořádek, čemu říkáme plná kontrola. A já se prostě modlil. Já bych si někdy moc přál vědět, jak vás udělat šťastnými, jak udělat celý svět šťastnými. A to jsem byl v zemích Dálného východu, kde lidé zvolávají Aláha, byl jsem v zemích buddhismu, kde lidé tiše meditují pod sochou Siddharty. Byl jsem v zemích, která má 3 miliony bohů v Indii, v zemi hinduismu. A já do dneška opravdu nevím, jak vás udělat šťastnými. A to je na tomto nejšťastnější, to je na tomto nejkrásnější, protože to tajemství spočívá v každém z nás. A já vám chci v tomto videu popřát, krása, nádhera. Já vám chci popřát, abyste byli odvážní a abyste měli víru. Abyste věřili a abyste si dovolili, když se vám děje nějaká velká proměna v životě a vy třeba si dovolíte otevřít více své srdce, tak abyste zvládli překonat vlastní pýchu nad tím, že tady byl někdo, kdo vám měl ublížit, nebo tady byl někdo, kdo vás trýznil, nebo tady byl někdo, kdo vás omezoval, nebo tady byl někdo, kdo vám škodil, protože v mé realitě a v mém vesmíru dneska mohu říci, že to všechno, co se mi dělo, jsem já vytvořil. A v tom svém energetickém poli nebo prostředí tam prostě bylo to, co jsem měl uvnitř. A to je moje zkušenost. Třeba máte jinačí. Takže já vám děkuju, když napíšete svůj komentář. Když mi napíšete svůj názor, jak to cítíte. A já vás ještě jednou zdravím z Prahy. Je mi tady dobře. Je to krásné místo. Ostatně jako celá naše země. O tom vám ještě asi budu vyprávět. Cítím velkou pokoru, velký vděk za to, že tady jsem, i když budu nadále cestovat,
chystám se dál cestovat do světa za nějaký čas a jenom jsem se s vámi chtěl podělit o tuto moji myšlenku a pocit z toho všeho a popřát vám vše dobré. Děkuju vám případně za sdílení dál, pokud to tak cítíte, pokud si myslíte, že by to někdo měl slyšet z vašich známých či přátel, a děkuju vám za vaši přízeň. Opatrujme se.